Buď pozdravení, mé jméno je Smaren a vás vítám u dalšího videa, tentokrát opět videa ze hry Crusader Kings 2 v naší Paradox Grand Campaign. Tak, je to nějaký pátek, co jsem nenatáčel, vy byste to pravděpodobně neměli poznat, protože ty videa vychází celkem pravidelně a měl jsem toho fakt hodně přetočeno. Ale musím se trošku zorientovat, takže jasný, Maďarsko je nám, Polsko právě dostává čočku od HRE, protože oni tam chtějí dosadit nějakýho hraběte Lothara, což je tenhle ten, to je voda z Modany, dobrý, no, HRE bude hezky rozšířený, no a pak se teda válčí proti, pak je svatá válka, ne, jo, je jakoby svatá válka, byzantská říše jde do Valašska a HRE jí pomáhá a Valašska, no to asi bere tedy do Bulharska, dobře, no Valašska je někde tady, že jo? Čekat schválně, jo, Valaš, jo, tak jo, tak, hodíme si rychlost, tak jo, fajn. Takže máme tady přemyslet třetího, ten má tady Crusader, což se hodí, teď už možná ty lidi trochu poumírávají, ale to je jedno. Ty, co měli jako toho Crusadera. Jo, moje žena, královna Ermesinda, mě ponížila, veřejně ponížila, políbila svého milence na veřejnosti a nyní všichni vědí o jejich prostě aféře. Ty jsi mě. Samo nelastoval se na něm, že má to. Jsem věděl, že má to. Šňoky to takový dědu, jo. Dobře. Jsem nějakého malýho zajíčka. Má 40, to nějaké nic. Jo, můžu jí zbušit. Můžu ho zajmout. Ježíš, já to jo. Zajmout můžu jí. Cože? To je moje sestra? Je to je její ta? Nebo ji můžu oba zatknout? Já nechci Craven, takže... Ale že ztratí ona, mě se nezajímá, už mi dala z dětí. Mohl bych se rozvíst. To by vůbec nevadilo. Počkej, schválně. Koukněme se tady přes ně, jestli je nějaká dobrá ta. Mám jedím já furt ten Leon. Jo, dobrý. No ona musí umřít dřív než ten, aby to, že potom on pravděpodobně by, je ona učí Lorenza, když máme dost, tak se nedivím, protože ono by pravděpodobně to pak mohlo přijít na někoho z těchto těch, což by asi trochu vadilo. Tak počkat, já to asi vypnu, království bavorský nějak nebudu. Já bych ho rád udělal, ale já se bojím, že oni by mi ho pak chtěli brát, King of Bavar. Tak když je to jenom dači, tak to vlastně dává smysl, že vévodství jsou pod jedním královstvím, nebejvali králové dvou věcí. Prince Raymond. Jo, jasný. A já jsem říkal, že bych to dal někomu jinému, ne zase? Jindřichovi? A Jindřichovi Craven, ježiš, na koho mám dědice? Raymonda. Jo. Špatné. Já mám vlastně další děti, no tak tamhle je ještě horší. No, nevím, jestli horší, ale no, to je taky špatný. No, hele, tak jednoduše. Se rozvedeme. Papež mě má hodně rád. To je dobrý, byl jsem Crusader. Fajn. A... ona bude u mě furt v želáře, já ji tam klidně nechám, asi tam hníje, svině, nemá mě podvádět. A já si vezmu nějakou... no tak, ona by to chtěla nějakou mladší, ona je to vždycky lepší mít mladší. On se těm holkám asi nebude líbit, ale... já obyčejně to opět to dáme podle stewardship, tak. No 22.
Je sice stydlivá, ale je rychlá, midastáč a chce si vzít vůdce, jako prostě vládce, tak. No, že jsem si tady dodal bastardku si tam, vezmeme si němku. Je víceméně jedno, asi nás bude mít ale víc ráda, když si vezme nás, protože to je jakoby ruler. A ohlumí. Já ztratíme nějakou prestiž, ale zase nabereme tím. Třeba nám dá dobrýho syna. Dítě. Jo. MS Synda. Musím tě zajel, kde by bylo. Jo, aha, to je ona teď je na můj kvartír, no tak ty tam zůstaneš, žalka. A štěstí, že jsem tě nedal hladomorný. Duchy of Brabant. Jo, aha. Aha, a to by neznámo. Jo, proč ne? Tomas z Braniborsk, Bamberský. Dětěna v Kempten. Elizabeth Niederbayern. Já jsem, kliknul jsem na to vůbec? Proboha, asi ne. Nebo, já počkám, já myslím, že se to udělal. Jo. Chci vrátit. Tak, ať dostaneme nějakou zpátky. Tak jo, King Přemysl najednou má ženu. No jo, má mě dost ráda, tak na tý dáme nějaký titul tady, ať nás má radši. Jo, týhle tý hory louknu. Jo, aha, to ani nejde už. OK. Tak. Jsem chvíli princ Luit, pod koho mi favorizem asi sebe, co? Aha, já mě nefavorizuje úplně nikdo. Jo, Lotara favorizují tři lidi. No, stane se. Tak jo. Tak to odpouznem. Takže jsou nějaký nároky, tady ale není nikdo z Čech, takže to nemá smysl, žádný němíky tam nebudu se to. I co? New ruler of Brabant. Mám mu pomáhat? Jsem netušil, že se stane tohle, to by se nemělo stát. Tak jako já tam můžu poslat svých 9K, ale... Chci? Ale bych ztratil prestiž. Ale dostanu zvor contribution, že jo, ty. Čekat, jo, tebe a mého přítele z mého rodu, Ondřej. OK. Tak jo, hoši. Nemám být tenhle. To možná ani ne, no, to ne. Jo, a tyjo, to je pohled nádherný. Já se to vždycky řeknu, že vidím. No nic, tak počkat, tady asi nebudeme být, nebudeme včas, ale... No tak stejně by bylo debilní se připojit takhle přesto, já tady prostě naběhnu. Máme šanci. Duke Bruno, okay. Trošku ten se s Brunem, o kopce jasný. Tak jo, pohoda. Ty vada, nepřidává se do toho nějak moc lidí. Jste vy idioti. Teď se do toho přidal Mecklenburg a Tyrinia. Moje sestřenice se do toho přidala. No, v tom případě já si svolám svoje brance, protože takhle s tím dovítíkáčkem za chvíli bychom to prohrávali. Takže se všichni stáhneme do Čech. Tak. Jo, ale ještě tady je ta 400. Hoši. Tady není military access, co máte za problém? Jejs, auto se jim fakt jo. Ale k konci hry to bude trvat asi díl a díl, ono to je. Dobře, jak tam je víc pak těch vojáků a tak dále. Takže rukli máme na tu Veronu, bych mohl fakt mohl někdy udělat. No, já nechci, aby ty majoři byly silnější, protože mě vždycky, nebo Grand Major, oni mě pak vždycky začnou zrazovat. Ještě, jo, Polsko tam bylo vždycky. Ale co je tady, co za ty? Dolní Slezsko, jasný. Mara.
Maďaři, ne? Mara Mureš. To je tady. Princ Jindřich chce, jo, si chce vyvědět to. Dobrý, no. Tak, ale... Mohl bych zkusit dát toho, jmenuje si se Roth, ale to tomu dává aspoň Marshall, že jo? On má hodně, jako ne hodně, ale má dost dobrý Marshall. Má výborný stewardship, je teda Kraven, bohužel, ale má zase Ambitious, což se to neguje, je Just. Hele, Jindro, jsi můj dědic. Zatím teda. Prince Jindry, nejdeš počkat. Jedna věc, on má děti asi. A ty děti jsou český. Ale nemusí být na dlouho. Či on tam vládne v tom pasa? Že ona nemá ten kroužek? Aha, jo, vlastně jo, já jsem blbej, no, tak jo, jo. V tom případě určitě. Jindřich, jo. Tak je Raimund, se pomeň. Tu já můžu dát Andrzeje. Ale to Piasto, vlastně to nechci. Ty paru. To bylo docela hustý, jeli Polsko. Tak jeden český panel, myslím, že Václav II. Nebo Václav III. Že Václav II. Vládnul jednu chvíli v Polsku i v Maďarsku. Převymřeli Piastovci a Arpádovci. Tady ty Arpádovci už asi nepůjdou, to už asi neexistují, možná ani se podíváme schválně. Ono se to dá samozřejmě najít. Arpád. Mě bych řekl. Ono to asi nahledá ty. Počkat schválně. Jo. No hledá, no, takže Arpádovci neexistují. Jo, existují tady. No, ale jsou to jenom třeba dvořani, nebo tak. No, moc se čusávají. No, oni tam pak v Maďarsku samozřejmě vládli Rakušáci. Nebo nejsem ho Matyáš Korvín a pak snad ty Rakušáci, no. Jako pak u nás, jo. Protože u nás byl Jiří Spoděbrat a pak Rakušáci. Tak, no chvíle tam byli Rakušáci ještě před ním. Dobrý, tak jo. Tak jo, 20 tisíc, tak kdo říká, že se mnou chce bojovat? 16 tisíc, dobrý, tak bude challenge. O, ale ještě 400 z Holsteinu, tak pojď, srazíme se v Anhaltu, třeba tak na půl cesty mezi obouma. Snad tam dojdeme včas, jakoby, ne, že by teda nějakých 474 vojáků udělal ultra rozdíl, ale lepší než nic. Jo, měl jsem problém s mým vozelem. Jo, aha, to je zase tohleto, jasně, obměníme se. Jo, dostaňme 3 goldy, nějak netíží. A on nás bude mít rád, hodně. Tak oši, jak to vypadá. Tím se držíme na všech. Aha, ne, tady prohráváme, zrovna náš nejlepší lídr. Ale tady to vyhráváme. Jo, pustíme karavanu dovnitř. Ježišmarja. Bože, nespauzuj to hovor. Ježišho, dalšího otroka jsem dostal nádhera. Aha, podpořili mě nějaký vojáci. Ale asi jsme prohráli. Dobrý nádhera. Já pěl dole. To je fakt úžasný. Ježíš, Dangerous Factions. Ještě někde 5 vojáků, tak to si nechte teda. To si radši nechte. Ty vado, ale jak jsem mohl prohrát, když jsem měl lepší generály, ne? Ty vado, ty jsi noob, chlape. A teď nějaká frakce tadyhle s... Tři mať třeba půl tisíce vojáků si myslí, že na mě mají. Záver. No, ale jak to ubralo, ne, když jsme prohráli. Já, tak ale teď máme největší šanci to vyhrát tady. Zůstaňte to s náma, slezáci. Tohle bude tvrdý. Tak jdete nebo co? Co čekáte? Pojďte. Hele,
Dva dny, jeden, tak, dobrý. Já útočí přes velkou řeku, já ještě nám pomůžu další slováci. Ježiši, už není šáj. Dobrý, se hodí. No, zlepšení diplomacie. Zlepšení learning, to je lepší. Jo, to mi připomíná technologie. Nejsou, kromě trade practices, který nechcu. Tak jo, co jsem to chtěl udělat? Jo, chtěl jsem se podívat na syna nějakýho, tohle je nic, tenhle vůbec, ani náhodou, tenhle ještě víc ne. Ale tenhle asi fakt nejlepší, co bychom si mohli dovolit za dědice, který je z našeho rodu a bude mít český děti. Je, hele, zabil jsem majora Hartmana, hezky, major Hartmann. No, levý křídlo prohrává, no to je váj. Ale střed vyhrává a vyhrál i levý křídlo a pravý křídlo vyhrává taky výborně, kucí. Dobrý, takže ten biskup nějaký, který se ujmul vedení toho křídla do toho středu, tak to teda fraje, jako, to biskupa většinou neumějí, no, jako, proč ne, papež nás má furt rád, tak vyskoumáme tady culture. Já fabriku na, jo, Trenčín, že jo, A na něj ještě nemám nárok? No, slabý nárok na hr, to se stává. A, už mám Duchy of Lyon, pláčka. Teď by to mělo být hr, to věc. Jo, 3 provincie, dokonce. Tak, já jsem získal jednu věc. To já jsem se podívat přesně, jsem dostal nebo hra, jaký to. Jo, Salamanku, že jo, to je ono. Nantes. Ježišmarja, dostal i v pravin. Ty, ve Francii. A to je Bretaň toto. Remeš, aha, tak to je hodně ústý, teda. Dobrý, no. To vypadá zajímavě, no. Tak jo. Nějaký voják je to přidal, to je taky fajn. No tak hele, já musím někomu dát, to nemůžu mít takhle daleko od svého toho. Komu já to můžu dát? Tyhle mě pochcípali, to mohli ani za nic nedám. Co je princ Štěpán? Hele, Štěpo. Ježiš, ono by to pak zase padlo na ty Němčury. To nechci. A jo, tak měl bych teda někomu ze svého rodu, že jo? Jak se jmenuje nový eunuch vlastně? Já jsem dostal eunucha nějakýho. Možná, že to tenkrát není eunuch. Jo, já jsem dostal hromady Španěl, takže mi to překrývají. No, nevím, časem ho najdu třeba. Tak, no. Ty mi asi věrný moc nebudeš, mám jasný. Jo, dostal tady hele tisícovku. Vojáku. To jsou retinues, jo. Dobrý, no tak já je pošlu do Prahy. Tady budeme, tady sflákáme tam ty týpky. Mám asi nějaký dežur, nemám. Jsem si jako nový, že by mi to dalo, což není úplně nepravděpodobný. Tak komu já bych to dal? Ať aspoň něco má Raimund, ne. Ale něký s někým ho. Za to. Tak počkat, tak třeba. No to je jedno, ať se vezme koho chce, mě vlastně už nezajímá. Dostaneš titul. Salamanka? Jo. Můj poslední syn Štěpán dostane titul. Když on to zdědí ten. No, tak jemu nic nedám. Tak ne, to byl bratr Štěpán. A syn tam tak do tak Aleš dostane titul. Jak se to vůbec jmenuje? Karnten. Nantes v Bretani. Dobrý. Tak. Grand Mayor už není Garden, nikdo nezajímá. Tak.
Ale to tomu Majorovi nemělo ubrat, protože jakože ztratil chráněnce, protože já jsem ho jakoby nesebral, on tam... Jo, hele, Duke Georg of Mecklenburg, hezký, a už se to skoro zase srovnává, to je fajn, tak teď jdou do Rostoku, takže tam čapnem, už by to mohl být i konec dokonce, ale tady se rovnou vzdávají taky. Jo, Count Nicholas of Loon, zajímavý, to jsem nikdy neslyšel, dobře. Ale dobrý, čím víc vězňů, tím víc asi peněz z toho, takže se nám to i zaplatí, nejenom, že dostaneme prestiž teda. Jsme nějakou ztratili, když jsme tam prohráli, ale teď bychom to měli dostat zpátky. Tady je dobrý, že nám přijdou tyhle posily, to jsem rád. To trochu i uzavře hubu těm frakcím, který nám to chtějí, že jo. Nárokovat si trůn a tak. Takže já počkám na těhle tisíc a půjdu do těhle, známe to, jak mají asi. Oni mají možná dobrý generály hodně, ale já jsem se na to nekoukal, myslím, že mám, ale... nepomůžeme slezákům, protože do nich nejdou. Šestýho... To nás nedohoněj. Tak... Dostal jsem nějaký dobrý generály nový, protože to je docela možný, to se může klidně stát. Nedostal. Jo. Ne, zůstaneš tam, kde seš, nebudu tě zabíjet, protože z tebe ještě možná něco vytáhnu. Jo, hele. Ale počkej, to je můj vazal, ne? Tak toho tam nebudu dávat. Ale tenhle... 70, jo, jo. Ještě tak ho čapnu znovu, že? Sigmunda ne. Ale Georga... No, hele, 145. Dobrý. To jsou docela dobrý peníze. To je fajn, já jsem rád, že se nám to vyloká takhle hezky zaplatí, před minus 20 za měsíc, no. Jo, během mýho pobytu v Praze jsem našel velkého filozofa, který souhlasil, že mi pomůže v mých studiích na vylepšení kultury v provincii. S tvým dovolením bych navrhoval ho najmout. Jo, za 21 dostaneme kulturní bodíky, to je určitě fajnový, bohužel nám to nic nedalo, ale v ekonomii máme něco, tak počkat. Dal bych Improved Keeps. Jo, máme Improved Keeps, Shipbuilding, nebudu dávat, ono se za chvíli stejně vylepší samo. Tak, vy to nemusíte jakoby boostovat, co? Myslím. Že on ta věc k tomu jde sama, pokud ne, tak to bude pak strach málo. A? Aha, tak skončil nám bez toho, whatever. No mě to více méně zajímá, jsem mi pomohl, aby dostal nějaký ty věci z toho. Dostal jsem z toho něco, sice mi umřel hodně váku, ale to zatím v pohodě teda. To jsou špatný generále tyhle dva. Tak co by mělo znamenat, že... Ty frakce už nejsou dost velký na mě a já se prosím podívám na retinus, jestli nepřekračuju limit. Po trošku, ale tak to není tak strašný. Když zase někdo? Aha, to je nějaký. Nebylo vás? Nevím, nezajímá mě to. Tak. To byla kavalerie, já si koukám hodně, no to, to mi vůbec nevadí. Tak, jo. Ježíš, vy Chorvati, jste hloupí, tyjo. Byzance dostala na zadek. Asi jo. Vadí mi to? Vlastně úplně ne. Já jsem rád, že Byzance přežije, protože to je zachování římského impéria. Ale jako jestli budou moc mocný v EU, tak to bude velký problém. Zase teda jako tady už se to můžu vyrovnat hodně zemím, hlavně když mám v EU jakoby máte Prahu, ta má hodně velký base tax, nebo má velký base tax, ne hodně velký, ale dokáže se vyrovnat těm ostatním, pak máte Vídeň, ta má taky velký, Norimberg má taky velký, pak Mnichov, ten má hodně velký base tax, no a víceméně všechny tady ty provincie německý mají taky. No, Itálie, no tak to by taky nemělo být tak úplně malý a všechno fajn. To fajnový. Tak, a moc nás, jako moc jim to nesnížilo, to je dobrý. Ty vado. Kdo máte ty český vojáky, který pro vás teď jdou umírat? Jdete. Nevidím to.
Možná teď budou chodit vojáci dokonce tady odsaď z Leonu. A to je hezký, že máme takhle kus španělské. To je jako libový. Pisa. O, Pisa má Sardinie. Je to Sardinie? Je to Sardinie, to asi to občas pletu. Tak, dobrý. Takže, tak. No, nicméně já si myslím, že už jsme docela dlouho tohle, nebo že jsem tohle docela dlouho začal, takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, dejte odběr, koukněte na moji facebookovou stránku, která bude v popisku videa, a já se na vás budu těšit u dalších videí, takže se mějte a čau.